postupme dále. Dvojka, trojka, trojka. Čerpání rozpočtu za první pololetí 2015 a poslední Vladimíra. Všichni jako obvykle máme podrobný dokument o čerpání rozpočtu našeho města za druhé čtvrtletí. Tady pokročilé hodině nebude tady, a vzhledem k tomu, že to všichni máte, tak se to pokusím urychlit. Řekl bych, že vzhledem k časové, k času a je rozpočet a podmínkám, který bez průběhu toho jsou, je rozpočet počet plněn toho, jak byl sestaven a nemá k tomu, nemá žádné připomínky. Jenom bych tomu dal jednu takovou maličkost, že daňové příjmy, o kterých jsem tady posledně informoval, že jsou lehce ohroženy, že došlo k jejich neplnění, tak jejich plnění se postupně měsíc po měsíci zlepšuje. Takže je takový předpoklad, že do konce roku dosáhneme těch příjmů, které jsme rozpočtovali. Je to dobrá zpráva, doufám, že bude pravdivá. A proto navrhu, aby ten rozpočet byl, čerpání rozpočtu za první pololetí bylo schváleno a bylo předloženo. Takže děkuju, že jste vydal diskuzi k rozpočtu čerpání. Není tomu tak, usnesení zní. No, já jsem se teda chtěla zeptat na ty otázky, které jsem zasílala na dotýkající se pečovatelské služby, protože máme tady položku umrazené na normálu zateplení budovy pečovatelské služby. A chtěla jsem ty informace získat informální cestou pana tajemníka. Dostala jsem obratem spoustu jiných otázek a odpověď na své dotazy jsem nedostala. Takže je kladu zde veřejně a chci se zeptat, jestli na zateplení fasády pečovatelské služby byl zpracován projekt. Já jsem jenom, kteří jsme se odradili a zjistili jsme, že to bude vůbec nepatřit. To jsem se vám například to potřebuje, že to můžeme probíhat úplně jinde, jinak. Měli jsme to přebíhat před 4 měsíci, když se ta akce dělala. A tento bod je čistě finanční bod, který řeší, jestli rozpočet není přečerpán, jestli nebude město v dluzích a tak dále. Kolega to tady prostě řekl. Do tohoto bodu nepatří stavební DPH, pozor, to se nám. Nebudu na to. Kolega to má dostal to prostě a ona nám odpoví. Ona odpoví. Ale sem to nepatří do tohoto bodu, nepatří. Tak budu na to hlasovat, protože nesouhlasím s provedením prací, které jsou kalkulovány na čerpání rozpočtu. Zapište to, prosím vás. Další dotazy. Tak já mám dotazy, nevím, jestli to teda je v rámci čerpání rozpočtu. Obvykle jsme takovéto dotazy kladli v rámci čerpání rozpočtu. Já jsem posílala dotaz také. Posílala jsem dotazy, ty, které se týkaly dětského klubu Kličko. Byly to dotazy, konkrétně mě zajímalo, kolik dětí chodilo v plném školním roce do klubíčka, z čeho plynou náklady na provoz klubíčka, náklady ze strany města. Řekla, že dětí tam bylo přihlášeno 20, město hradí ze svých prostředků, hlavně mzdové prostředky, to je hlavní částka, nebo hlavní prostě položka celého čerpání rozpočtu v počátku, protože loni bylo vlastně první rok fungování klubíčka, tak tam byly taky zřizovací náklady. Jestli se dobře pamatuju, tak se pohybovali kolem 50-60 tisíc korun. Je ostatní náklady, to znamená nájemné nebo teplo nebo to, tak tam nejsou, jsou prostě v rámci provozu. Takže když jsem říkal, 50-60 tisíc korun, ve reálu 730 tisíc. 50-60 tisíc korun měsíčně. Ne, rozuměli jsme si. No. Ty hlavní částka, hlavní výdaje jsou mzdy pracovníků, těch dvou pracovníků. Samozřejmě k tomu patří ještě sociální pojištění, zdravotní pojištění a tohle. To znamená, že samotné mzdy musíme navýšit o 33 nebo 34 %. Jo.
Další, jsou tam samozřejmě provozní náklady typu telefony, nějaký hračky, nějaký... Já se nepotřebuji rozpoložkovat, tak mě s tím zajímalo, kolik tam bylo dětí za ten školní rok, a kolik z toho bylo mimo Lipčických? Žádný. No, musím odpovědět Vladimíra, bylo tam jedno dítě. Pane tajemníku, kdybyste mi odpověděl mailem, tak možná bychom se o tom nedostali. Já myslím, že to taky překvapení. Máte to v tom návrhu, který jsem vám zasílal a který je tady teď pomoct? Ale odpovím, jedno dítě bylo z Turska. Bylo to dítě paní učitelky, která tady učí, byla volná kapacita, udala si žádost, bylo konstatováno, že nekoliduje s jiným českým dítětem, bylo přijato, ale v zápětí asi za měsíc se paní učitelka rozhodla, a dala ho, získala přímo v tom průzku, takže to vlastně no, a pak tam bylo, že byli to měsíc a druhým vlastně druhým mimo Lipčický byl pan učitel Beltrán, který požádal a byla volná kapacita. Já bych vás poprosil, jestli byste mi to poslali mailem, respektive zodpověděli ty dotazy, které jsem zasílala, i to napodatelně a očividně to tam je, protože část toho mého sdělení bylo teda toho mailu bylo návrh. Netýká se to všechno, co říkáte, toho bodu, který... Netýká se to všechno, já bych byla ráda, abych měla přehled o tom, jaké jsou výdaje na... Jo, to je ten váš návrh na těch 12. To se bavíme o ničem jiném. No. No. Ale vy teďko v tomhle bodě... Já jsem se ptala, kolik chodí děti do klubíčka, tečka, dobře. Já bych zajímalo, jestli je zadána nějaká, zpracování nějaké projektové dokumentace na rekonstrukci, revitalizace zahrady při základní umělecké škole. V tom žádná dokumentace zpracována nebyla. A bude zadána nebo bude zpracovávána? Teď tam probíhají některé úpravy v rámci toho areálu. Počítáte s tím, že budete zadávat projektovou dokumentaci na to, nebo budou dělány dílčí úpravy jenom v rámci té zahrady? Teď dva lidi mluví, aby máme přednost. Takže vy se ptáte, jestli byla nějaká studie na zeleň v rámci revitalizace zeleně v tom prostoru? Rada města zadala, nebo uvažuje zadat zpracování projektové dokumentace na revitalizaci zahrady při základní umělecké škole. A ptám se z toho důvodu, že tam probíhají různé dílčí, drobné záležitosti typu přístřešek vrchola, pódium, tak jestli město chce dělat jenom takovéhle dílčí úpravy, anebo nechat zpracovat projektovou dokumentaci na celou zahradu. Muzušce se bavilo, proto mi to překvapilo, co vám nevím. Takže tak to můžu odpovědět. Tam se teďka zpracovala dokumentace podia a za další máme v plánu, že nějakou akci studentů zdarma, že by nám udělali i ten projekt té zahrady. To je o tom se jednalo už, ale tím zadáme. Uvažujeme o tom, že nám doporučil ten projekt tam toho podia, že spolupráce s architektem na Vysoké škole zemědělské a že by tam měl nějakou studentskou práci, že nás to nic nestalo na první den. Takže já jsem se jen o to šopadl. Ne, a ještě poslední dotaz, vlastně na projektovou dokumentaci na prostor náměstí Svobody, parkovou plochu, zda bylo zadáno nové zadání na studii prostoru náměstí Svobody, tak jak bylo domluveno na veřejném projednávání. A jaké i zápisy? Zatím jsme takové skončili, protože řešíme obrovské problémy se schnutím zeleně a myslím, že budeme znovu se zamýšlet nad touto akcí, jaký vůbec budeme realizovat. O tom, jak se ten projevují naše klimatické podmínky, schnutí smrků a další cokoliv. Takže zatím prostě se nehráme na té akce. Je možná, že vlastními slovami na podzim uděláme třeba nějaké rozvátky těch živých plochů a tak dále. Ale pokud se týká nějakého krásení z domů, tak to asi možná budeme třeba. Tam nejde o krácení stromů, ale o zpracování studie. Celkově ten projekt budeme třeba všeho docelat, na něm zamyslíme. Nebudeme realizovat peníze za další studie, že? Bude se asi realizovat, ale myslím, že třeba nějak původním rozsahu, protože byla tady paní architektka Řeháková usoudila, že i to, co na těchto podstatě nebude fungovat, protože jsou tady takové dešťové stíny, že ty často my zalýváme tady četla dvakrát týdně zalývá všechno a skvěle nám to překočíme. Jako. Takže budeme trošku zdržet. Dobře, tak
tak to je asi všechno. Tam ještě je potřeba, se nebudete zlobit, ale ono to není jenom o tom schnutí, protože je sucho, ale je to i o tom, že se byly udělány některé sondy, kdy se skutečně ty odumřelé stromy vyjmuly a zjistilo se, že obsahují na kořenových balech igely. Takže ta firma, která je sázela, dělala takové fatální chyby. Takže... Jak je to to možné, když tam bylo stavební dozor? No právě. To nevíme, jak je to možné. Takže, ale není to asi předmětem tohoto. Není to jenom, protože je všeobecné sucho. Pojďme dál k tomu čerpání rozpočtu dalších dotazů. Položka týkající se příspěvku AFK a příspěvku sucholu, počát slovicky čerpána polovina příspěvku, máme polovinu roku. Chtěla se zeptat, jestli obě organizace městu nějakým způsobem vykazují, na co jsou ty peníze použity. A jestli to teda vidíme a jestli to můžeme vidět, samozřejmě, že vykazují obě organizace a navíc ještě celá situace se docela zpřísnila změnou zákona, takže i drobné grantové řízení, které je daleko menší části udílíme, město udílí, tak se řídíme naprosto jasnými pravidly. Takže jestli požadujete teda vyúčtování, musíme sepsat smlouvu s městem, která má přesný parametry. Já vám teda vysvětlím, mířím, abych teda to neříkala neširoka. Když jsme na začátku roku schvalovali rozpočet, ne ten provozní, ale potom už ten podrobný, tak se tam vyčlenila částka na příspěvky zájmovým organizacím a zároveň byla určena částka samostatná pro AFK a samostatná pro Sokol, ve dvou položkách, samostatně házená a zbytek Sokol. Nebylo to sice zápisu, není to ani usnesení, ale z pléna byl tenkrát vznesen dotaz, jestli tyhle ty částky pro Sokol a pro AFK jsou určeny vlastně podobně, jako jsou ty příspěvky zájmovým organizacím. Tenkrát bylo řečeno, že ano. A mě z toho tenkrát vyplynulo možná mylně, ale byla bych ráda, abychom si to tady teďka vyjasnili, že příspěvky zájmovým organizacím jsou poskytnuty nebo mohou být využity i AFK, i Sokolem, ještě nad rámec těch rozpočtových samostatných položek, které teďka mají. Aby jsme to měli jasno, protože já jsem v podstatě při tom prvním kole grantového řízení byla překvapená, že Sokol znova vlastně žádá o další peníze, když má nově zřízeno, protože doposovat do loňského roku, do letošního roku vlastně žádnou samostatnou položku pro mě házenou neměl. A přesto teda jako žádá o peníze ještě v grantové žádosti. Tak bych byla ráda, jenom abychom si to teďka vyjasnili. Není to nic proti Sokolu, ale jenom aby v tom bylo jasno, jak to je. Počkej, ale moment, ale co se platí? Já to vysvětlím. Je to tak, vypadá to správně, ale jenom vysvětlím, proč to tak je. Protože ty dvě organizace se o těch ostatních liší tím, že spravují rozsáhlé areály. Jo, proti tomu. A vyúčtování a ty drobné granty, které mají, oni v podstatě hrabě dokážou to, co jim dáváme, utratit za údržbu. Provoz těch areálů je o údržbu a na samotnou sportovní činnost prostě v podstatě žádný takový... To jsou investiční prostředky. A v podstatě nic z toho není na jejich činnost. Takže už v minulosti se považovaly ty drobné příspěvky na vyjmenované akce. To znamená, tam řekněme třeba například v případě AFK, dětský den nebo nevím, prostě nějaký běh kolem určit, takže můžou zažádat z těchto důvodů i znova AFK nebo cokoliv. Co se týče vyúčtování, tak samozřejmě ho dělají, za loňský rok dělali vyúčtování obě organizace, jak Sokol, tak AFK. Za AFK, no, protože to jsem čet, tak můžu říct, že přesně to, co jsem předpokládal v klubu, tak ty prostředky byly čerpány na energie, potom na spotřebu energie, na vodné, na údržbu areálu, tak dále. Tak jenom mě teda jako přijde škoda, že když se schvaloval to polsko vlastně, protože teda to bylo mylně komentováno, že vlastně to jako náhrada těch příspěvků zájmovým organizacím. Jo, tak dobře, víme to, jak to je, že teda
Já vám jenom můžu říct, že ty peníze, které dostáváme od města, tak my je nepoužíváme ani na energie, to si platíme ze svého, a my je používáme výhradně na investiční činnost, to znamená opravy, respektive výstavba nějakých nových věcí a po případě, já nevím, zakoupení prostředků, třeba do sokolovny, kterých vlastně využívá i škola a všechny organizace, které se tam vlastně toho účastní. A ty drobné příspěvky, které to mají podíly vlastní, já nevím, počíne karatem a konče vlastně tenisem, kteří si požádají o prostředky na provoz svého dílu, protože to každý díl vlastně má své peníze, z kterých se hradí provoz toho dílu. A potom na jednotlivé akce, které třeba pořádá. A musíme všechno... Jak jste to dělali v loňském roce, když jste to kapitulu neměli? Prosím. Jak jste to dělali v předchozích letech, když jste tam... My vám můžeme klidně předložit naše účetnictví a tam všechno uvidíte. Máme tam jednotlivé i zápisy ze schůzí, kde jsou schvalovány jednotlivé investiční akce, kdo je má na starosti, výběrové řízení, kdo byl vybrán, kdo to prováděl, za jakých podmínek, za jaké peníze a jak byly vyučovány městí. Tak dobře. Další dotaz, já se jenom zeptám k dotazy paní Poleškové, jaký se musela podnět AFK na žádost o příspěvek ze grantů? V prvním kole žádali, myslím, o 5 000, jestli se neplatu, je nějaká druhá. Ne, já se tam to dělal, který... Já to beru jako obecně, že komentovat. Ta žádost tam byla podaná, pan Vindžik to určitě najde, bylo tam 5 000, jestli to žádá pan Pavlaško, Pavlaško spravedlňuje děti na fotbal, že to bylo to dělal, to je školní turnaj, ne, bylo tam, ale jako... To by, já nevím, tam má, nevím. Já potom za to první pololetí nemám. Ale... Ale myslím si, že je vlastně. Dobře, já jsem třeba děkuji. Další čerpání. Usnesení zní. Zastupitelstvo města schválilo čerpání rozpočtu za první pololetí roku 2015 s celkovými výdaji 14 331 398 Kč českých a celkovými příjmy výše 35 165 328 korun 12 hledů, včetně zapojení výstavku z roku 2014. Tak kdo je pro přijetí usnesení? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo je proti?